chtějí právě teď. Ty byly třetí ve třídě V2, takže musíte taky ven. Dámo a pane. Pohárky zasloužené. Tak jaký je návrat asi za volant po pár letech pauzy? Pár letech výborný. A Honda poslouchala i na Vyškový tedy, takže jsem spokojená. Takže ten návrat stál za to? Stál určitě, ještě v Setín a bude to výborné. A příští rok celou sezónu a určitě ve Šternberku. Uvidíme.